Jirko, dále si se na to kousej. Kousej, když to bude studit, tak koukej. Kousej. Dáte si taky? Tuká se, prosím. Já bude hořet. Tak máš zmraženou pusu, ohořelou ruku a můžeme jít. Ty to úplně zmrazí. To je co, bro? To si musíme koupit domů, že? A dělat tím pokusy nějaký. Barvičky, dívej, bej. Barvičky, jo. On se napouknul zase si do svého maximálního rozptylu toho bodu a teď se strkávám, takže nemá smysl vysávat. A já tam teďka pustím do toho zvonu zpátky veškerý vzduch. Zase napouknul. A je po něm. Tak, je smrtný. A dokonce se mi tam mají hezký zasekl, takže mu pomůžu trošku. Tak, jako se to může si nabídnout. Je to ještě k jídlu? Jo, jo, to mu nic není. Ty vysušený. Dehydrovaný. No. Ty bys chtěl nafouklý, že marshmallow, no. Krásný. Krásný. Thank you.